Billovi a vložil úspory do jeho akcií, musel prodat své panství, aby zajistil rodinný blahobyt. Teď už budeš mít jen jednoho poníka. Štěstí se usmálo na místního blázna Fiddleforda McGuckita, který poté, co se mu vrátila příčetnost, vydělal miliony na patentech prodaných naší vládě. Koupím si novou svěčí kůču! Hele, tato je na prodej! Mezi další dobré zprávy patří, že se náš hrdina Stanley Pine splně zotavil ze ztráty paměti a chystá pro svého synovce a neteř oslavu 13. narozenin. Jinak ale mohu prohlásit, že se městečko Záhad vrátilo zase do normálu a teď už je tu Tobinátor se sportem. Říká se mu zabíjená. Zdraví! Že jste se spojili, abyste nám uspořádali oslavu? Po tom všem, co vaše rodina udělala pro město, je to to nejmenší. Pomohli jste tu úplně všem. Díky vám jsem se naučil otevřít srdce laskavosti. Se zlem jsem skončil. Od teďka se budu snažit být malej Gideon, obyčejný děcko. Předvádím na tom prkně prďácký věci. Bacha, aby ti neprdli kaťata trapáku. Tak šup, něco si přejte. Víte, kdybyste se mě ptali, když jsem tu byl první den, co si přeju, řekl bych dobrodružství, záhady a kamarády. Ale když tak na vás koukám, říkám si, že se mi to všechno vyplnilo. Mám všechno, co jsem chtěl. Kdybych měla jediný přání, tak vás chci všecky zmenšit zmenšovacím paprskem. Jenže protože to není možný, není to možný. Jenže protože je to nejspíš nemožný, tak se mi podepište do deníku.